Ahoj děti, jsme na straně označené z 6 a pouštíme se do druhého cvičení. Je zde delší zadání, pojďme si ho přečíst společně. Prohlížej cvičení 1, přečti a vyber. No, a než jsme dočetli zadání, už se do toho někdo pustil. Tak víte, co, dobře, udělejte to samostatně, přerušte video. No, a až to budete mít hotové, tak se vraťte a porovnáme řešení. Držím vám palce. Tak, výborně. Takže vy jste se dívali do prvního cvičení, ale proč? Protože tady jsou nějaké věty, o kterých jste rozhodovali, jestli jsou pravdivé nebo nepravdivé. Tak jdeme pracovat a já si na to vezmu pravítko. Tak, první výrok. Je léto. Hledám. A hned na druhém řádku je napsáno. No. Že je zima. Tak tohle asi pravda nebude. Takže zakřížkuji ne. Jdeme na další. Máte to také tak? Výborně. Strejda má lopatu. Podíváme se, tady je ostrýčkovi něco. Hej, jo, má lopatu, ano. A odhazuje sníh. Takže to pravdivé je. Křížek ve sloupečku, ano. Další. Tak. Míla nese ven popel. Míla nese ven popel. Vynášeli popel, ale ne míla. Pavel nese ven popel. To je tady v té větě, takže ne. No a potom tady máme ještě jednu větu. Teta zatápí. A tady je napsáno míla zatápí v kamnech. Takže opět to není pravda. Tak tohle je moje řešení, nechám si ho zkontrolovat, svítí to zeleně. Co vy na to? Máte také tak bezvadný. No a ještě poslouchejte kolegu, on vás prověří dalšími výroky. Míla zatopí v kamnech. Tak, palec nahoru, palec dolů, nebo mě ukažte, ano, ne. Tohle je pravda. Ano, Míla tam zatápí, takže zatopí. Pavel nese ven popel. Uhum. Palec nahoru, ano, Pavel nese ven popel. Teta nese závin na stůl. Uhum. Ano, tam bylo napsáno: Potom teta nalévá čaj s citronem, nese závin na stůl. Takže ano, teta nese ten závin na stůl. Teta nalévá kávu. No, tak to není pravda, teta nalévá čaj s citronem, před chvílí jsem to říkal. No a Agátka vás chválí, perfektní, pamatujete si, co jste si přečetli?